Upozornění. V tomto videu bude řeč o fyzice. Pokud se vám z toho slova dělá nevolno, tak rozhodně pokračujte ve sledování. Zjistíte totiž, že fyzika je zajímavá, ne-li dokonce fascinující. Začneme ale příkladem ze života, tedy přinejmenším ze života Gamblera. Začneme totiž ruletou. Další upozornění. Pokud se vám z toho slova dělá nevolno, protože jste v ruletě už prohráli všechny peníze, auto, byt a podobné drobnosti a pomýšlíte na oběšení, tak rozhodně pokračujte ve sledování. Možná se dozvíte informace, které se vám budou hodit do příští hry. Když na ruletě 10krát po sobě padne černá, tak si říkáme, teď už musí padnout červená. A nebo ve sportce. Na tato čísla sázel už můj děda a ještě nikdy nepadla, tak teď už rozhodně padnout musí. No, nemusí. A teď proč? Vezměme si poctivou ruletu, na které je padlá barva dílem čisté náhody. A navíc vynecháme nulu, aby se nám dobře počítalo. Znáte to. Kolik věcí zanedbáš, tolikrát si fyzikem. Máme tedy 36 čísel, z toho 18 černých a 18 červených. Pravděpodobnost toho, že v jednom hodu padne černá, je 50% neboli 1 polovina. Pak ale pravděpodobnost toho, že černá padne dvakrát po sobě, je 1 polovina krát 1 polovina, což je 1 čtvrtina neboli 25%. Třikrát po sobě 1 polovina krát 1 polovina krát 1 polovina, což je 1 osmina neboli 12,5%. Má-li padnout 10krát po sobě, tak to dělá 1 polovina krát 1 polovina krát 1 polovina krát blablabla, tedy 1 polovina na desátou, což je zhruba 0,1%. Někteří lidé se mohou domnívat, že vzhledem k velmi nízké pravděpodobnosti 10 černých po sobě, je už téměř vyloučené, aby černá padla i po 11. Ti ovšem zapomínají na to, z čeho jsme vyšli. Stále totiž platí, že pravděpodobnost černé a červené je v každém hodu stejná. Ruleta přece nemá paměť, aby si pamatovalo, co padla v předchozích hodech. Vždyť je to kus dřeva. Proto pravděpodobnost, že padne černá barva, je 50% i v 11. hodu. Podobného omylu se můžete dopustit taky ve sportce. I zde je jakákoliv kombinace čísel v každém slosování stejně pravděpodobná, a přesto si někteří myslí, že zvyšují svoji pravděpodobnost na výhru, pokud budou stále sázet na stejná čísla. Někdo tato čísla dokonce podědil po předcích. Ani sportka však nemá paměť, a tak vaše kombinace čísel bude v nadcházejícím slosování stejně pravděpodobná, jako byla kdykoliv předtím. A to i přesto, že nepadla 30, 100, 1000, milion, miliardu, nebo třeba i 14 miliard let. Víte, že toto je stáří vesmíru? Zpátky ale k ruletě. Zkusme si představit, jaká posloupnost barev může padnout ve třech hodech. Takto vypadají možné výsledky tří hodů. Takže když se díváme na ty tři hody jako na balíček, vidíme, že šance každé této kombinace je stejná, tedy 1 osmina, což je 12,5%. Šance, že třikrát padne černá, je na první pohled malá, ale přitom je úplně stejná jako pravděpodobnost ostatních uspořádaných trojic. Ale protože výsledek červená, černá, černá není ničím psychologicky zajímavý, přikládají lidé výsledku černá, černá, černá zvláštní význam. Taky si všimněte, že pravděpodobnost toho, že v alespoň jednom z trojice hodů padne červená, je velmi vysoká, je to 7 osmin. Zde stačí sečíst pravděpodobnosti všech uspořádaných trojic, které obsahují alespoň jednu červenou. Ze statistického úhlu pohledu je velice zajímavý nedávný objev Higgsova bozonu na urychlovači LHC v laboratoři CERN. Tam se už 10 let sráží protony urychlené na superobří energii letícího komára. Aha, to nezní zase tak neobvykle. Tak jinak, jsou urychlené na energii 7000x větší, než jaká je jejich hmotnost. Kdybyste toho chtěli dosáhnout pomocí tuškových baterií, potřebovali byste jich přes 4000 miliard. Sráží se stále stejně, stále dokola, urychlovač je totiž kruhový. Co se stane při nějaké jedné konkrétní srážce dvou protonů, nejde předpovědět. Na nejvýš se dá říct, jaká je pravděpodobnost, že se stane to a to. Důležité. Pravděpodobnost toho, že se ve srážce dvou protonů narodí Higgsův bozon, je pro každou srážku stejná. Bohužel existují procesy, takzvané pozadí, které mohou vést ke stejnému záznamu v detektoru jako narození Higgsova bozonu. Několik let nabírání dat ze srážek protonů vlastně vede na sekvenci. Pozadí, pozadí, Higgs, pozadí, Higgs, pozadí, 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 Higgs, pozadí.
Jenže my s pomocí detektoru nejsme schopni mezi pozadím a Higgsem rozlišit. Hypoteticky je tedy naprosto přípustná možnost, že námi změřená sekvence byla pozadí, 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 pozadí. Pokud ovšem existuje Higgsův bozon, pak je velice nepravděpodobné, že by se v této sekvenci nevyskytnul. Stejně tak, jako je velice nepravděpodobné, že by se v dlouhé sekvenci hodů na ruletě nevyskytla ani jedna červená. Pokud uvidíme v kasínu velmi dlouhou sekvenci černých, řekneme si nejspíše, že majitel kasína švindluje. Stejně tak, pokud na LHC uvidíme velmi dlouhou sekvenci zajímavých srážek, řekneme si, že kromě pozadí nejspíš existuje i Higgsův bozon. Objev Higgsova bozonu byl vyhlášen ve chvíli, kdy pravděpodobnost toho, že dlouhá sekvence srážek obsahovala jen pozadí, byla 3 ku 10 milionům. 3 ku 10 milionům zhruba odpovídá pravděpodobnosti, že ve 22 otočeních rulety nepadne ani jedna červená. Protože sekvencí obsahujících alespoň jednu červenou jsou 4 miliony, zatímco sekvence bez červené je jediná, je rozhodně na místě vyloučit, že majitel kasína je poctivý. V úplně stejném smyslu výsledky LHC vylučují, že Higgsův bozon neexistuje.